Ahojte, a dneska si ukážeme nejvzácnější karty z edice Scarlet and Violet, které mám. První kartu, kterou mám, je Gardevoir X 245. Je to strašně krásná karta a pohybuje se kolem 50 eur až 55, což na české peníze je to 1200 nebo 1400. Pokud ji máte, tak si ji neprodávejte a nechte si ji, protože ona vyrůstá a vyrůstá na ceně. Takže třeba za rok může mít klidně přes, jako Umbreon, to ne, ale třeba určitě 80 eur. Další mám tady od set Paradox Rift, je to od Scarlet and Violet, jako Garchomp X 245. To je jako u Gardevoir, že? Jo, 245, takže oni mají první stejný. Tady to máte. 245. 245, to je hustý. Je to takhle krásná karta. Já jsem si myslel, že to je za nějakých 100 eur nebo $100, protože oni jsou i karty, které jsou strašně podobné a pak se zjistí, že třeba mají hlavu jinak nebo zleva doprava a změní se úplně celá změna nebo peníze. Takhle krásně vypadá naživu, pohybuje se kolem 13 eur až 15, takže až tak drahá není, ale je krásná. Další dvě karty je Koraidon X a Iron Boulder X a X a jsou zlaté. Nejvíc se mi líbí spíš Koraidon, má to takovou hodně hezkou vrstvu, nebo spíš, nebo jak bych to řekl, spíš jako hezký materiál a je fakt hezká. Dívejte se. Pohybuje se kolem 20 eur až 18 eur, nebo nějak tak. A je to 245, takže úplně stejně jak Gardevoir a Garchomp. Pak tady máme tuhletu kartu, která je Iron Boulder X, nevím to číst. Je to taky zlatá karta, je to 217, takže konečně nějaký jiné číslo. A je to taky krásné. Mně se takový typ zlatých karet nelíbí, jak tam jsou takovýhle prostě blbosti, ale tahle ta karta je fakt krásná. Pokud ji máte, tak ji netradujte a nechte si ji na památku, protože to je fakt krásný. Ta zeleno-zlatá. Pak tady máme tuhletu kartu, která až moc hezká není, ale pohybuje se kolem 10 eur až, nebo dolarů, jak to tam máte vy. Tak další karta je Charmander, je to 109, je to od Paldean Fates a pohybuje se kolem 20 eur až dolarů. A je to strašně krásná karta, je tam hlavně Charmander, top nejznámějších vlastně Pokémonů. Dávám jeden trik. Pokud máte Pokémona na kartě, který je strašně významný, který každý zná, tak může mít velkou hodnotu a může to být klidně i na blbý kartě. Dám například. Nemám tam žádný takový Pokémony, ale na této kartě, kdyby byl Charmander nebo Charizard, tak má to hodnotu klidně i 20 eur. Tohle to spíš není vzácná, pohybuje se okolo 5 eur, ale je zlatá, takže ji beru jako vzácnou. Každopádně je to 229, je to Artazon Trainer a je taky krásný. Jak můžete tady vidět, tak je vlastně tady Pokémon. Takže super. Já doufám, že se vám tohleto líbilo. Je to poprvé od Pokémonech. Ten kanál není určený pro Genshin. Budu tady natáčet hodně věcí ohledně Pokémonech, ohledně třeba Wuthering Waves a další hry, ale hlavně o Genshinu. Je to hlavně Genshin kanál, ale třeba každý 2 dny nebo každý den, záleží jak to stíhám, ale spíš každý 2 dny udělám třeba unboxing, co mi padlo, nebo klidně balíčky. Kdo by chtěl novou edici, takže nevím, jak se jmenuje nová edice. Chvíli, počkejte. Je to edice Premium, je to Prisma Evolution. Takže tak. A zatím ahoj.